Dnes si ukážeme zlínskou klasiku Baťův čtvrtdomek. Mé jméno je Tomáš Surovec a vítám vás ve Zlíně na ulici Mostní. Podsklepený čtvrtdomek s klasickou dispozicí v podobě obývacího pokoje, kuchyně a koupelny v přízemí a ložnicí v patře, kterou lze díky své velikosti rozdělit na dva pokoje, je v původním stavu a čeká na rekonstrukci dle představ svého nového majitele. K užívání patří také přes 100 metrů čtverečních pozemku za domem ve vlastnictví města. Velkou výhodou může být pro mnohé také fakt, že zastávka trolejbusu je téměř před vchodem. Pokud se vám tento čtvrtdomek líbí a chtěli byste více informací, tak mi zavolejte a domluvte si prohlídku. Na místě vám vše vysvětlím a ukážu. Na viděnou ve Zlíně.